Ahoj. Chci s váma posdílet dneska. Máme vlastně jeden den před dublovanou lví bránou. Zítra je 28.8. Takže cítím, nevím, jestli to s tím má něco společného, ale cítím dnes to, co s váma se chystám posdílet. Chodí mi spousta zvláštních formulí, spousta zvláštních slov. Budeme sedět na výsostech jako věci minulé pominuly, jako takovýhle různý formule, ale to už jenom doplňuje to, co cítím. Cítím obrovskou energii rozdělení realit. Cítím, že odcházím. Cítím, že odchází věci z toho, z té 3D reality. Cítím, že se nemám bát nechat odejít všechny ty myšlenkové koncepty, všechny tu materii, to materiální, na kterém vlastně slpím tělo, jak se mé tělo, které se objevuje nějakým způsobem, se naprosto převibrovává do toho nového světa. Lidi kolem mě. Projekty. Moje umělecká činnost. Všechno, co jsem kdy tvořila. Jakoby ty věci minulé opravdu pominuly a mažou se mi z paměti. Jakoby se bude dít něco, co si nedokážu představit, protože toto není záležitostí představivosti. Úplně wow. Opravdu cítím dnešní energie, shift. Normálně jako připravte se, proto to sdílím. Nezbláznili jste si to, co cítíte. Připravte se na něco, co přichází. Hodně zvláštního. Hodně intenzivního a nepředstavitelného. A nemusíte mít strach, nemusíme mít strach vůbec z toho a tady všechno nechat. Vůbec nic z toho, co jsme doposud znali, věděli a tvořili, s náma nejde. Úplně wow. Je to over. Je to konec. Těch věcí minulých. Ty věci minulé pominuly. V novém světě i jídlo, i strava jsou velice lehké. A je to odlehčený veškerý tvoření. Velice všechno lahoučký. Velice jednoduchý všechno. V novém světě je, možná nebudeme potřebovat ani číst a psát. Je tam prostě všechno jinak. A toto cítím. Cítím takovouhle vibraci. Pouštím tady všechno, všechny představy. A zároveň jsem se rozhodla dnes, že přestávám věnovat pozornost, proto vědomě veškerým sračkám, snad toto bylo poslední, tento program vypínám. A jakkoliv přijdou myšlenky, jakkoliv mi chodí myšlenky, které vůbec nemají s mojí podstatou, s mojí esencí absolutního dobra, nejsou v souladu. Někoho hodnotí, soudí nebo vytahují nějaký vztek a tak dále a tak dále. Tak začnu zpívat, jsem šťastná, jsem šťastná, jsem šťastná. Až do té doby, než to přejde. No tohle mi funguje, ale každý určitě má svůj způsob. Takže já věřím, že to cítíš taky. Že ti něco vede.
nechat ty věci být. A nějakým způsobem si najít svoji vášeň.